chceš jít dneska stanovat? Klidně, ale nikdy jsem stanovat nebyla, ani v lese. O, to nevadí, takže jdeme? Ok. Jo, a může jít i Ondra? Jo, aspoň bude víc zábavy. Jo, tak čau. Ahoj, máte všechno? Můžeme jít? Jo. To ti nedaruju. Počkejte, jen si vyzvednu batoh. Ty tam chceš líst? A jsme tady. Ta kočka? Aspoň máme oheň. Cože? Tady? Můžeš jít pro dříví, Betty? O 8 hodin později? No prostě kluci, jak jinak? Kde je ta Betty s tím dřívím? Radši bychom se po ní měli jít kouknout. Máš pravdu, tak jdem. Začíná pršet. Pojď, budeme se schovat. Nepůjdeme radši ven? Nebuď sráb. Ježiš, co tady zase dělá ta kočka? Jdu se podívat, jestli tady něco není. To tady nic není. Pro jistotu. Jsem unavený, jdu se sedat. Stávej, musíme jít pro Betty. No jo, pořád. Betty počká. Pohni. Podíváme se, co je dole. Nejde rožnout. Tak to zkus pořádně. Už to je. Kde je to? Betty! Konečně venku. No, jen si ji vemte. A co já? Ani se mě nezeptáš, co se stalo? Že jsem byla v tomhle smradu a zlomila si všechny nehty. Stalo se ti něco? To jsi vzpomněl brzo. To je síla.